A tím je kauza kola z AliExpressu. Zavřená od 4000 do jako do 12. Úroveň toho karbonu, jak je to vyrobený ten rám. Nazdár, vítejte u dalšího jakoby bikerského videa. Od lamy pro lamy na kole. Pamatujete to video, poměrně nedávný, kde jsem říkal, že tady ten parádní čínský rám, karbonovej, půl roku neprask. Tak to přece jenom přišlo. Ovšem, nelze tady hovořit o chybě materiálu, ale o chybě mý, protože jsem prostě tukan, protože tenhle rám je ofiko pro 180 kotouč vzadu, já jsem tam dal 203, no a v tom je ten háček. Dal jsem tam adaptér, ten jednokusovej, čím se stalo, že vlastně mezi tady tím růžkem toho adaptéru třmenu a tím rámem byl asi tak milimetr. A já jsem si říkal, pohoda, vešel se, vždycky se vejde. Viděl jsem o tom film. Jenže už mi nedošlo, že ten karbon samozřejmě pracuje, pruží, hejbe se. A tudíž, že jakmile někde, jako to bude v kompresi, ale prostě jako bude to zatížený, do toho třeba ještě chňapnu zasadní brzdu, tak prostě dojde k tomu, že to se to opře a holce se to někde opřelo tak moc, že to prdlo. Co to znamená? Že to musím nechat opravit. Takže já jsem rozhodil sítě, aktuálně jsem ve stádiu, že nějak vím ceny a takhle někoho vyberu a tam to opravíme. Pak vám řeknu, kolik to stálo, jak dlouho to trvalo a tak dál, na závěr. No a taky se s tím člověkem vlastně pobavím, konečně, co si myslí o tom karbonu jako takovým. Jestli to třeba není prostě jenom jako PPR-ková trubka, tedy random polymer polypropylenová. No, uvidíme. To si všechno řekneme v závěru videa. Teď to prostřihneme tím, že ten den, kdy se mi to stalo, kdy jsem to kolo, asi se mu prostě dal zakouřit víc, než předtím, protože vlastně celá akce proběhla tak, že jsme měli s kámošem a jeho přítelkyní jet pojezdit, jen tak si do lesa, jenomže ona se rozhodla, že je líná a nikam nepůjde, a tak z běžný projížďky jen tak po lese nakonec bylo, že jsme si i trošku jako, že si zaskáčem. No, prostě podívejte se sami. A já vlastně přesně z těch videí nedokážu rozklíčovat, kde to přesně prasklo. Takže je možný, že se to stalo tady. Nebo třeba na tomhle místě. Nebo tady. Jo, a nebo to bylo tady. Tak já už nevím, možná tady. Jedna! No tak s největší pravděpodobností se to prostě stalo někde v těchto situacích. Každopádně se to stalo, tak já to jdu odstrojit. A noci se mi teda jako nechce, tak hezky vyladěný to bylo. No, jdu to odstrojit, budu do práce jezdit na endurku a teď to jdu nechat opravit. Tak jdem drandit. Mimochodem, když už tu operaci musím odstrojit, tak rovnou spojím a dám repasovat vidlíců. A kam jinam než do kolofixu, že jo? Na rozdíl od jiných, řekněme, se tady dá domluvit, že pokud se objednáte, dovezete vidlici třeba v pondělí a do pátka ji máte zase na víkend ready. Tak znamená, že nikde 3 týdny neleží a něco se s ní skutečně dělá. Což je podle mě dobrý. Ale tady děláme to, že než tu vidlici vůbec rozebíráme, tak ji prostě si ji vyzkoušíme, aspoň aby jsme věděli, v jakém je stavu, jestli dělá nějaký zvuky, jestli funguje, aspoň tak, jak by měla, jestli reaguje na ovladače a podobně. Očividný problém tady není. Na druhou stranu, kdyby mi třeba někdo chtěl napsat, že si teďka své můžu drahý karbonový rávky strčit do prdele, tak ne, protože konečně vlastně vyjde to jeden z důvodů, proč jsem dělal nákup toho pevňáku karbonového, že nebudu mít zadu rychlou upínák, ale pevnou osu. A můžu si ty karbonové rávky dát na endurko a na tom jezdit do práce. To je dobrý. Tak, helice, rám dorazil, opravený. Je tam trošku jako
a tomu říkám bambule, je tam trošku jako víc materiálu, aby to jako nad tu původní úroveň, aby to odolalo. Zároveň jsem tady flexou ubrousil ten zbytečný roh na tom adaptéru, takže už znova nehrozí, že by se to též stalo. No a dvě věci. Za prvé, řešili jsme úroveň toho karbonu, jak je to vyrobený ten rám. Je to prej jako relativně v pohodě, s tím, že existují renovované značky, které tam mají toho karbonu ještě míň. S tím, že ale zároveň jako neříká, že by to bylo nějak extra předimenzovaný. To ne. Ale ten rám prostě jako je normální rám. No a pak druhá věc, se kterou jsem se setkal, když jsem rozhazoval sítě, kdo pa mi to opraví. Setkal jsem se s různýma cenovkama. S tím, že já jsem nekontaktoval servisy, kde by to třeba jako odstrojili to kolo a poslali to na opravu někam jinam. Kontaktoval jsem přímo lidi, kteří opravují karbony. A setkal jsem se s cenovkama v podstatě od 4000 do jako do 12. Což teda jako byla zrovna ta první, tak to mě trošku jako opařilo v tu chvíli. Každopádně, tohleto stálo 4 včetně laku, nebo zástřiku v tomhle případě. Takže pokud vám prostě jako někdo řekne, že to bude kolem 5000 takováhle nějaká oprava, tak je to v pohodě. Pokud vám někdo řekne, že za to chce 12, tak mu věříte, že nevím, co chcete samozřejmě. Ale jako jestli chcete vyhodit 12 jako někomu předraženému, ježišmarja. Každopádně jenom abyste věděli, že to není reálná cena a dá se to sehnat levnějc. A samozřejmě, kdyby to bylo opravený nekvalitně, tak já se zase ozvu v nějakém videu, ale předpokládejme, že všechno bude v pohodě. A tím je kauza kola z AliExpressu uzavřená a já zase můžu jezdit do práce na lehoučkém kole. Tak, co no? Co říct závěrem? Já jsem rád, že jsem si koupil karbon, že je opravitelný na rozdíl od hliníku a to je celý. Mějte se krásně. A nezapomeňte, když můžu zlomit rám já, tak vy ho nelámejte. Čus! Lorenzo Lamač, vole! Ty vole, fakt tady čekáš minutu na tohle, jo?